Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska tady máme stroj Objekt 268, tank, který se na mém kanále objevil snad jenom jednou. Je to na mapě Perla dynastie a uh, povedla se mi tady, jak jste si asi pravděpodobně všimli, buď z ikonek, respektive z medailí v náhledovém obrázku, anebo z názvu, nebo z popisu videa, tak se mi tady povedla velmi zajímavá endgame situace vyřešit. Uh, padl tam docela pěkný damage, a ne, že by ta bitva byla nějak jako extrémně kulervoucí, ačkoliv ten průběh byl zajímavý, hlavně ten konec, tak hlavně... Takhle, pár lidí se mě ptalo, jestli nebude video s vaší osmičkou v následujících pár týdnech. Ty lidi byli asi tři, takže to nic jako v podstatě neznamená, ale řekl jsem si, že, že proč vám tuhle tu neukázat. Takže já se teda netka, vydávám tady do parčíku, což je asi taková nejlepší choke point na této tý mapě. Tam se nám spotla hnedka je 50, všem, já ji budu ignorovat. Tady koukám v na nahodil Fail platoonu takže já tady hnedka jako potkám FCM, -ko, posílám mu skoro zase 700 krásný damage roll No a jestli vám můžu poradit, nehrajte osmičky s devítkama, abyste chodili s osmičkama do desítek. Fakt ne. Hlavně FCMko i ve starý matchmakingu mohlo maximálně do devítek, nikdy nemohlo potkat desítky. Uh, byl proto důvod, takže FCM v desítkách opravdu není tank, který chcete hrát. Uh, podle minimapy koukám, že se ta bitva nevyvíjí pro náš tým úplně dobře, už nám, umřel, uh, už nám umřela MSO 3. A já se teda tady vyjedu uh, na mid k tomu monumentu. A popravím tady to. Uh, FCMku nepopravím, on mi zajel, dám tady ránu Conquerorovi, který mi teda bohužel do vany, když jsem tady poslal jednu sníky ránu. Ale s tím se nedá nic dělat. No a Koukám tady jako počem po bych mohl střílet, co bych mohl zničit, tady je e 50 takže já docela agresivně tady uh, jí pošlu, pošlu jednu ránu. Uh, opět si najíždím sem nahoru, protože už jsem jediná desítka v našem týmu, oni mají ještě dvě a mají ještě dva, strojku a grilla, což jsou do, jako docela mašiny. Uh, nemají problém mě probít ani jeden. Tady je jako krásnej výkřičníkový roll 800, to samozřejmě potěší. No a ten náš tým jako opravdu velmi, velmi rychle chcípá, už je skore, teďka bylo skore na chvilku 2-5, teďka to je 2-4 nebo kolik prostě, měli jsme 3 tanky, oni 5, teďka jsme to dorovnali teda na 3 proti 3 tanku. Zbývá nám Alien, oni mají teda ještě 704 grilla, 520, takže tady teďka budu zkoušet nějaký rány na 704, ta rána, ačkoliv to byl velký úhel, tak prošla. A aktuálně se to dostávám do 1v3 situace, do koloban situace. 704 ránu neproměnila, netrfila mě. A já jsem, než se ten grill s tou 520 despotli, tak jsem zahlídl, že jsem zahlídl, že jedou ke mně. Tady jsem udělal chybu, měl jsem střílet héčko do toho grilla, ale já jsem potřeboval co nejrychleji pro mě. Tady jsem udělal další chybu. Ta 704 mi poslala velmi nepříjemnou ránu, takže já jsem teďka na ránu. Kdyby dal to héčko do toho grilla, tak je ta situace o mnohem jako jednodušší. No, 520 tady. Tady jsem se modlil, že mi ta rána vyjde, každopádně trefil jsem tady pixel na věži. A teďka, v tuhle chvíli jsem si myslel, že jsem mrtvej. 704 mě mysnula a ten grill mě bounce net doděla. To znamená, že já jsem tuhle tu situaci přežil, zabijím si 704, zůstávám sám proti tomu grillovi a teďka jenom nějakým způsobem ho outplaynout, abych, abych přežil zabil ho a tím pádem vyhrál tuhle tu bitvu a získal kolobanou medaili. Máme ještě tři, nebo byly necelý čtyři minuty do konce, ta bitva byla fakt zase hrozně rychlá. Ty bitvy, jak jsou teďka hrozně rychlí v té dnešní metě, z toho je mi úplně zle. fakt jste schopni bitvy končit do dvou minut některý a to fakt, když máte třeba nějaký zásobník, s tím se nehraje vůbec dobře. Takže já jsem tady měl ještě spoustu všechny čas na světě, abych nějak toho grilla zmátnul a teďka bude opravdu jako nudnější pasáž kdy já si tady budu snad já nevím minutu necelou minutu ještě hledat pozici na toho grilla uh, takže si můžeme něco málo povědět o, o tomhle tanku uh, tenhle tank disponuje velmi zajímavým 152mm dělem, uh, který uh, má docela slušný DPMko nabíjí 11,7 což na desítkový TD v dnešní době je docela pěkný má brutální uh, penetraci a je docela přesný. Dřív několik pečů zpátky tu 268 neskutečně přebafovali, dali 8 stupňů deprese, dali reload kolem 10,5 vteřiny, nebo kolik to bylo, nebo 11 vteřin. Každopádně byl hrozně přebafovaný. Tady jenom zmíním, já jsem chtěl toho grilla tady zabít tohletou škvírou, ovšem on si ty škvíry všiml mezi těma tramvajem a to znamená, že já jsem tam nemohl píknout, protože já jsem hodil i na H. -čko. Ale on tady udělal chybu, já jsem ho zabil. Uh, takže, ten grill to udělal špatně, ale asi nemohl nic moc jiného co udělat. Vaše sozmička je teda, ačkoliv za mě si myslím, že to není moc dobrý tank, tak hráči s tím mají jako pořád velmi slušné výsledky, takže chyba bude spíš ve mně než v tom tanku. Ale ta bitva se mi fakt povedla a ten pancíř toho stroje minimálně tam, jak to mě na mě najelovat ten grill, s tou 74, tak docela zafungoval takže bylo to 5939 kg 1351 Base Expo, za což bohužel nebylo MK, takže pouze první třída. High kalibr, Koloban, ten vždycky potěší. Perfektní efektivita střelby 10, 10, 10. Takže taková, taková hezčí bitva, ukázka asi toho pancíře, toho tanku, Kolobana, těžko říct, ale měl jsem z té bitvy docela radost. Takže doufám, že se vám uh, ta bitva líbila, tak jako mě, Pokud ano, rozhodně budu rád za palec nahoru. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde začínám teďka docela hodně streamovat. Takže rozhodně přijďte, dejte follow, ať vám neuniknou žádné další streamy. Uh, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo právě nějakého live streamu. Tak jo, díky za váš čas, mějte se moc pěkně a ahoj.